Tak jmenuji se Mirek Krištof a pocházím z Teplic v Čechách a zkusím vám říct pár slov o tom, jak jsem se dostal k Bohu a jaká vlastně cesta tomu předcházela a jak jsem se vůbec dostal k duchovním zážitkům nebo vůbec jak jsem se seznámil s duchovními věcmi. Tak já jsem vyrůstal v nevěřící rodině a o tom, že existuje nějaký duchovní svět, jsem vůbec neměl představu až asi do svých 30 let. A nebo do 25 možná. A v té době jsem začal dělat karate a seznámil jsem se s lidmi, kteří se věnovali i duchovní cestě, to znamená nějakému zenovému buddhismu, makrobiotice. A zároveň jsem se seznámil s lidmi, kteří se věnovali hledání geopatogenních zón a léčitelství. V té době jsem četl spisy od mudrce Ramakrišny, který říkal, že vlastně všechny náboženství vedou k jednomu bohu a že je úplně vlastně jedno, které náboženství děláme. Takže jsem si připadal, že to je asi ta správná cesta. Zároveň se tyhle duchovní zkušenosti promítaly i do naší rodiny, a kde jsme už potom slyšeli zvláštní věci, děli se různý magické věci, ale to je asi na další vyprávění. Ale já jsem pořád prostě nebyl spokojený, protože jsem pořád hledal jinou cestu a pořád jsem se seznamoval s novými cestami, ale žádná ta zkušenost vlastně pro mě nebyla jakoby definitivní a neviděl jsem v tom žádnou budoucnost. Jednou jsem se seznámil s jedním křesťanským kazatelem a tak jsme si spolu povídali o duchovních zážitcích a o filozofii a taky především o křesťanství a on mi začal povídat o Ježíši a jaký on s ním má zkušenosti a najednou jsem viděl, že to je ta správná cesta. Najednou jsem poznal, že bych taky chtěl následovat Ježíše a to byl ten moment, kdy jsem uvěřil. Když se pokusím shrnout tu svoji cestu, tak nejen tohle svědectví, ale dneska už vnímám, že ke mně opravdu Pán Bůh promluvil a byl to pro mě klíčový moment, který opravdu změnil můj život. A byl to vlastně konec staré cesty a vlastně ukončil jsem to svoje hledání a najednou jsem viděl, že už vím, kam mám jít. A to je okamžik asi, který má každý z nás úplně jinak, ale já v té době opravdu jsem chtěl poznat Pána Boha, chtěl jsem prostě poznat Ježíše a tak jsem se vydal jeho cestou a dneska už musím říct, že za těch více než 20 let mi to zachránilo manželství. Pán Bůh byl s náma při spoustě věcí, při nemoci dětech našich dětí, při úrazech, při podnikání a si uvědomuji, že to je v podstatě ta nejlepší cesta, že se mám na koho spolehnout a co pro mě, když se mě lidi ptají, co pro mě Bůh znamená, tak pro mě je to především naděje. Je to šance, vím, že prostě nejsem sám na tom světě a že i kdyby mě všichni opustili, tak Ježíš mě nikdy neopustí.